Dobrý den, vítám vás v bytě 3 plus 1 v Lomkově ulici v Pardubicích. Představuji vám novou nabídku byt 3 plus 1 k prodeji. Tento byt s úctyhodnými 97 metry čtverečními a dvěma balkóny nabízí nejen prostorný, ale i klidný domov. Co tento byt opravdu vystihuje, je nádherná rekonstrukce, která zahrnuje elegantní nábytek na míru s promyšlenou barevnou paletou v každém detailu. Tento byt není jen o místě k bydlení, je to prostor pro život. Děti budou mít školu, školky a hřiště hned na dosah a ve vědomí klidu a bezstarostného bydlení v bytě po velké rekonstrukci. Vše, co potřebujete, je vám k dispozici. Těším se na setkání s vámi.